Nový Venmaký čepice jsou konečně tady. Do Vánoc jsme to sice nestihli, ale jako povánoční dárek jsou úplně ideální. Čepice jsou dostupný právě teď už na www.vendaliashop.cz. Tak si je běž rychle ulovit, aby ti ani jedna z nich neutekla. Ahoj, já jsem Maki a vítám k zase dalšího videíka tady s Vendou. Čus. A momentálně tady máme Murder Mystery 2. Vím, že tam je update už asi 14 dní, ale to nevadí, jo, prostě... to jako nevyšlo na Vánoce, tak to vychází aspoň do konce roku, což si myslím, že je úspěch. Ano, Venda si musel ještě zamávat. Já jsem teda inocent, a už někdo tady teda zabijím. Vůbec myslím si, že pokud je mi známo, tak nová mapa tady není. To se tady... neví, ale ty vánoční by mohly být, ne? Já to hned přišťu, co je tady novýho, jo. A. Dej mi jako chvilku, vím, že mi to tady někdo psal. Jasný, takže. Takže mapy nejsou nový, jsou jenom ty starý, co už bývaly, jenom je tady teda nový lobby, takže to si jdem krásně projít. Ne, že ne, já jsem dneska jsem si zvyšovala to, že prostě Roblox mám teďka na hodně nahlas, ale fakt to bylo mega nahlas, ale to nevadí. Ježíš, mi tady může být, já se stojím rozstavěný a dokonce je tady malej tučák, já s čím to je? To vypadá, jak kdyby měl nějaký... No, jako zbíječku. Vypadá jako zbíječka, že jo? Ale teda roztomilej, ale ta zbíječka je trošku divná, já si dávám sluchátka trošku níž. Máme tady klasického našeho elfíka, tady máme elfíka, je to hezký baráček, to je moc hezký, moc hezký. Řekla bych, že lobičko se jim zatím vedlo, pak to prokoukám ještě dál, protože to si budeme, mám jenom polovinu za sebou. Innocent opět 7% a spawnula jsem se, prosím. Kuchyni, výdelně, teoreticky, kavárně. Takže ani nevím, jestli vlastně tady nějaký zase, jo, zase sbíráte teda tokeny, jasný. Takže podle mě tam zase můžete něco dostat, což jako, no co si budem, já už to nestíhám, ale vy možná, jo. No, nevím, jako fakt to je většinou, že musíš fakt získat strašně moc těch tokenů, až mi přijde, že to je až vždycky moc. Vždycky až úplně hodně, jasný. No, klasika taková ta, no, takže pro nás to určitě s Makinou není, když jenom jednou za čtvrt roku zahrajeme Murdra, že? Ano, ale já si myslím, že to je většinou jako v takhle hrách, takže ono jako to vůbec nevadí. A týpka Murdr je červená dívka, nebo červeným dívka a je nahoře, taková. Nech mi to! Ne. Vy to bereš. Já si taky. To nedostaneš, si to nezasloužíš. To bylo hnusný. Ne, že ne, já nemám zaplý světlo, takže jsem tak jako trošku tmavá, ale to vám nevadí. Máme tady krásný dárky, mám tady dokonce i tyhle ty sobí. Oho, vy si tady můžete i pokecat se Santou, teda, které je dost jakoby fešákované a chodí asi do posilky. Tady máme, no, to vypadá, jak kdybyste byli na vojně, ale okej. Okay. Hej, počkej, vevnitř to vypadá taky nějak úplně jinak, čiš na to? Tam ještě máš... tady iglu. Ne, pojď dovnitř. Huš, dělej. Buš, huš. Jako víte, já tam nesmím. Cool. Žmara, ticho, já tam chci být. Už teďka se mi to líbí. Ježišmarja, hovno, oni zvětšili celou tuhle tu místnost. Úplně takhle mega dolku. A tohle mi trošku připomíná, jako to je v jedný tý mapě. Vlastně jo, z minulého roku. Sam, dokonce tady máš i office. Tady Vojta ale fakt vyrábějí ty dárky a ty dárky se fakt jakože předělávají na dárky. A ty dárky počkat, potom jdou sám to vynasaně. Držu, máme novou mapu. Tak nakonec nová mapa je. Ta už byla. Ta už byla, tak já si ji nepamatuju. Jak jakože mi to jako zavřelo. Jak tě hledal? Takhle mi to pustí? Jako fakt, no to bylo hnus teda. Týpka jde za mnou, to se mi nelíbí. Já vím, že to je můj bývalý klon, ale byl... hustý, tak tuhle tu mapu si fakt nepamatuju, fakt jsem jí hrála někdy lidi. Asi myslím, že ne. Jo, hráli jsme jí minimálně třikrát už. Ježiš, tak pro mě je v podstatě jako, kdyby byla nová. Tak to se mi líbí. To se mi mega líbí, tady máte vlastně obchůdek, dostaneme se teďka dál. Teďka tady kavárna, prostě takový jak centrum, kdyby to bylo jakože nějaký obchodák. Všechytej ten vlak přece. Jo, tak to už si pamatuju, tam jsem se nedostala ještě, ne? Tak Ježiš, je pravda, že jsem, Maria. Vlastně když jsme hráli tuhle mapu, tak jsme byli po většinu času jenom vlastně u toho vlaku. To bylo moje, u toho vlaku, takže vevnitř jsem moc jako nebývala, takže chápu, že to prostě byla jako nová mapa. Zatím upřímně nikdo nezabí, což je trošku divný. A Venda je ticho a Vendu jsem ještě neviděla. Já jsem tady schovaný v dárku, čiž to mě tady skáču, vidíš mě? Já jsem tady byl celou schovaný v dárku.
Ne, nevidím tě. Tady dole se víš, když má skáču. Tak no, já tak... jsem tady v tom dárku, co budu schovaný. Tak já budu tady v uhlí tady budu, jo? Au. Jo, ale ne, tady mě může někdo zabít, to je takový jako blbý a vlastně nikdo se to nedozví, protože zakryje stopy tím, že tam není vidět. To je dobrá schovka, nebo spíše místo na zabíjení. Já mám takový den, že i v tom uhlí už jsme se schovávali tehdy minule. Jo, asi je to dost pravděpodobný. A, seš to ty, já to věděla. Cože, jak já? Já to věděla, já tě proč viděla. Ne, neviděla, už neviděla. Viděla. Nic si neviděla, nikdo nikoho neviděl. Viděla jsem tě a člověk se chce schovat a tady to nejde. Maky, no. Proč nechceš umřít? Protože jsem ještě mladá a ještě mám celý život před sebou. Tomu asi nic neříká, chápu, jako Venda je starší Kyto. Než já, že jo? Maky a mladá, ne. Celkem dost kojenů tady je. Dobrý, no, tak ty si je tam teda všechny zabij, už jsi všechny zabil? No, skoro, jo, už to bude. Už to bude? Dobrý, tak já zůstanu asi tady. Teda jako krom tebe, no, ale jinak. To jako nevadí, že jo? Já nevím, kde vylezu. Jak nevadí? No nevadí, já si myslím, jakože bude dobrý, když přežiju. To ne. Ne? Proč? Ne. A co je na tom dobrý, jo? No, zachrání život. Game over, tak nic. Aha, já jsem hlavně bez legace, já jsem na začátku ani nevěděl, že jsem zabiják. Trošku mi to tak přišlo, když jsi byl v tom dárku a schovával ses v dárku. Já jsem právě byl v tom dárku a já nevím, taky to taky divný, že furt nikdo nic a pak nejdu se pojám dolů a mám nůž a já co? Ale nevadí, oh, on má lišku. Ohnivou lišku, sakra, to je fakt hezka. Kámo, závidím ti. No, jdeme zpátky do lobby, aby jsme tady teda si to více prohlídli. A vy dokonce tady můžete jít i po tom pásu, vlastně kde jsou ty dárky, kde jako zabalují a tak. Ježiš, to je cool. Ale hustý, jak to jakoby prodloužili obecně, jakoby tu místnost až úplně jako dozadu. Jo, právě, to se mi taky líbí, no. Tím pádem, víš, co se zrušilo? No. Stará secret roomka. Ne. Takže lidi, pokud je tam někde nová a víte o ní, napište mi to do komentářů. To je pravda, no. Ráda bych ji věděla. Takže tak, no. Sakra, teďka asi řekla bych, že Mordr nebudu. Ale jo, tím třeba pádem, to říkáš na schvál. Ne. Tím pádem v podstatě je tam, vlastně ji zrušili. To je takový chlec, to takhle bylo a oni to zrušej. Co myslíte? Daj to... Ne. To můj klon, teda můj klon už ne, ale typ, ne, já teďka nevím, kdo to je, jestli to je Vicky nebo někdo jiný. Já jsem se hezky schoval. Je to moje Mickey, no jednoduše. To, jestli, až jakoby tam nebudu, až nebudou Vánoc, nebo chápeme se, tak jestli tam zpátky dají tu starou místnost, anebo jestli udělali úplně nový lobíčko. No. To je otázka, si myslím. Já myslím, že udělají zase starou místnost, jako vždycky. Jako asi jako je to pro ně jednoduchý, pokud to někde mají uložený, ale zase si vím, že když to změnili na jenom v podstatě na Vánoce úplně celý. Ona to hodí. Ježišmarja, červená holko. Jestli teďka někdo umře, tak je to už šerif. Prý červená holko. No ta má právě pistoli. Ona ji asi zabila, co? Jo, zabila. Já právě nevím, já jsem jo, právě... Jo, zabila jsem ji právě, já jsem neslyšela. Já jsem právě tentokrát zvolil tu, jakou tu... Taktiku nasraba, že se schováváš někde? Ano. Ale teď jsem vylezl, protože nějaký týpek mě tady furt neustále u mě byl a blbnul tam, takže... Ahoj. Ne, já se musí skákat! Ježišmarjamo, proč jde za mnou, bože? Ne, nejde. Já jo, dostala hetku, ty jako tak teďka ománě, ježišmarja, až se jí úplně rozplula nějak divně hlava. Teďka jsem si nebyla jistá, jestli se zdravím, protože mě dělá problém to středit někoho, když skáče. Obecně i když hážu nůž, jo, prostě mě to dělá problém. A byla to Vicky. No moc dobře známe, že? Ano, nesnáším skákací lidi. A chápu, každý skáče. Nesnáším skákací lidi. Zní to divně, ale takže prostě lidi, pokud... Pokud normálně doma skáčete, tak Maky vás nesnáší. Ne, Bravox. No, jak to říct, myslím si, že Maky budeme asi mrtví za chvilku, protože se připojil Radikal, o což určitě si to koupil, aby byl lepší, aby byl samozřejmě ten zabiják, takže jsme v hajzlu.
Ne, tak takhle prostě, ne. Prostě on si to koupil prostě jednoduše, tím pádem schovávám se. Teďka hrajeme na sraba. Maximálně se budu pohybovat v této místnosti. Dobře. My zase hrajeme tuhle místnost. Ne, že ne, v těch místnostech jsem se nikdy moc... Tak jo, tak já jsem vyhrál, já jsem měl pistolku, ale nic jsem neudělal. O, oh, tak dobrý, tak někdo se odpojil, to nevadí. Vidíš, sheriff has saved the day, přesně tak, já jsem vyhrál. Zachránil si nás. Hele, dá se sem... Ne, sem se nedá jít, sakra. Mám... A, tady máme tohle... Ne, že ne, tenhle ten barák se mi strašně líbí, ale jako strašně. Jo, já vůbec třeba nevím, jaký jsem, protože já jsem tady dole byl v tom... Jo, ty tohle! Pane, byli jste. Tohle se mi strašně jako líbí, je to tak... A, už někdo zabím. A, venku jenom má nějaká pořádná ta... jak se tomu říká? No, výřivka. Je tak kluk s kloboukem a myslím, že to je zrovna ten týpek, co má lišku. Dobře. Ne, není, teda... jo, je to on. Liška a on má dva nože, nebo respektive jeden nůž, ale vypadá to, jak kdyby měl dva, což je jako cool. Dobře, ty jako. To bych docela chtěl. A vlastně to je, nevím, kdo to je, Bloody Yoshi, ale on má si přezdívku. Víš, to by bylo cool, kdyby jsi fakt mohla házet dva nože najednou. Tady to by bylo cool. V podstatě cool a teďka má jako zvedlou ruku, jako kdyby v té ruce něco měla, zároveň neměla. Jo, on asi neměl nůž, no já nevím. To je jedno, ale řekla bych, že je v podstatě dobrý, i když bohužel hned na začátku ukázal to, kdo je. A utíkal tam jako nožem během celého baráku, nebo v celém baráku, takže všichni to vědí. Ale zase... Věřil jsi? Jo, jakože jo. Ale šerif se snaží, nevím, kdo to je, ale snaží se, má dok hlavu. A to je otázka, ale myslím si, že máte velkou šanci, že byste mohli jako přežít. Tak bohužel ne. Paráda. Bohužel nevyhrál, což je škoda, ale ta liška je fakt dobrá, tu bych jako chtěla. Ne, že ne, ta je fakt dobrá. Pojď mi, Maki, hlasovat pro workshop, to je taková ta stará mapa, kde... Taková ta klasická, kde se můžete převlíknout za elfa. Jo, já chci být elf tento rok zase. Já taky, ale musíme to najít. Počkej, proč není workshop? Nevím, a ne, že ne, třeba teďka, takhle když vstoupíte sem do tohohle místa, tak mi to připomíná jako lobíčko v Mordrovi. Jak jako? Prostě ten vstup, že to máš jako dole a pak to vyvýšený. Takhle, jo, to možná jo, no, jinak pěkně to zabili. Jo, Laurinka, no, za to já nemůžu. Takže jsem si jako neprošla mapu, ne, to nevadí, co se dá dělat. Tak ne, Laurinka to nebyla. Ne, kdo to sakra byl? To byl já nevím. V červených šatech. Olivia. Olivia si je Homska. Ta to je, pardon, Laurinka, ty jsi to nebyla. Byla to tahle číča s červenou mašlí. Kdyby jsi změnila obličej, tak vypadá mega dobře. Ale i ten obličej je dobrý. Já se to seknu. Nech tě bejt, běž do hajzlu už, kurňa. Má vody furt za mnou. Já to vidím. Ne, zastřelí už, ale... Vážně? Máš volnou zbraň. Ne! Vende, to bylo očividné, že pro tu zbraň půjde. Nebylo, ona totiž šla dolů za nima, jak to mělo... No, to ne, ona se otočila. Chápeš? Ne. Ty jsi prostě, ne. Vidíš, už nemáš ty reflexy za, jako za mlada. Pšt. Ty už tohle rád nemůžeš. Lidi, hledám parťáka na Mordr. Tak dík, no. Ne, dělám si srandu. Vendu nevyměním, i když uvidíme, jak mu to půjde v příštích mapách. Ježišmarja, šerife, trvá ti to? Teda náhradní šerife, trvá ti to? A tohle, podle mě ten Mordr je už zkušený dost. I když 43 level, ale i tak zkušený, že by? Ne, stále ne, prostě asi smůla. Ale ne, že ne, tyho těch coinů tady je hodně, teďka prostě ten Mordr to úplně využil, jo, tak se vezmu coiny. Upřímně, náhradní šerif je pěkně pidlovokej. Prostě je takovej šancí, kdy už mohla vlastně ho zabít, toho Mordra, prostě furt nic. Takže, ne, Laury, měla by se zlepšit. Konečně. Měla by se zlepšit, se svojí muškou má špatnou mušku. Já to asi vidím, že to tady ukončíme, protože jsem ráda, sice škoda, že jsme si nezahráli tam tu mapu. Pokud tam nebude, tak už nehrajem, pokud tam bude, tak si ještě zahrajem. Já jí teďko Maki šlapu na hlavě. Komu? Tý Olivie. Je zajímavý, že tady je workshop dvakrát. Ne, to je jiná mapa, já chci tenhle ten workshop. Radikál na mě kouká. Jo, Ice Castle, ona je asi nová mapa. Ice Castle, to si nepamatuju, že bychom měli. Se ještě na to kouknem, ale podle mě tohle neznám.
Tak očividně asi teda mapu máme novou. Pokud není nová, tak my jsme ji ještě nehráli. Jestli jo, to je nová. Z jiných let, tak my jsme ji ještě nehráli, ale dle mého vypadá... Ježíš, tamhle jsou sněhuláci. Jo, to jsou ty, co to vlastně vytvářejí. Jdem si to projít, máme tady krásný sněhulák. Tady je dokonce jaký ledovky. Protože já se na to vykašlu do háje. Člověk to chce projít, kdo je ten murdr? Já už taky. Jdu proklínat. Vicky to není. O můj bože, Lauri, mani, třísknu tě. Příště s náma nehraješ. Nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. Bohužel, mapu jsme si neprošli, takže si ji projděte sami. My se uvidíme u dalšího videíka, takže se mějte krásně a čus. Čus.